Ale naopak bitva posledních mistrů se čekala v utkání Švédsko-Rusko. První čtvrtfinále Finsko-Kanada. Celé mistrovství bojoval o místo ve finském týmu blondětý lev Timo Peltomaa. Právě on dostal Finy proti Kanadě do vedení. Velkým poutačem v brance Kanady byl Ron Hextall. Slavný autor dvou gólů v NHL však neměl ve čtvrtfinále štěstí. Znovu Peltomaa za jeho pomoci zvýšil na 2-0. Pohled od brankového rozhodčího ukazuje, že Peltomaa trefil beton Hextalla mimo branku. Brankář Keterer přihrával na třetí gól Finů. Timo Peltomaa se odvážně prosadil a zaznamenal jako první finský hokejista proti Kanadě hat-trick. Kanadský výběr časově oslabila stávka hráčů NHL, přesto Lindberg a obránce Gard Butcher postupně snížili na 2-3. Pět minut před koncem střílel z dálky Sarikoski a Hextall se dopustil osudové chyby. 4-2 pro Finsko. Kanaďané ještě dokázali bleskovou kombinací a brankou Glena Andersona snížit. Ale Finové udrželi vítězství 4-3. Kanada je vyřazena, Penty